Mimořádného úspěchu dosáhla základní škola v Andělské hoře na Bruntálsku. V soutěži vyhlášené Institutem společenské odpovědnosti obsadila třetí místo mezi vzdělávacími institucemi z celé České republiky. Účast v soutěži znamená mimo jiné, že se škola hlásí k etice a morálce ve společnosti, že usiluje o návrat k tradicím a má kladný vztah k okolnímu prostředí. V poslední době škola prošla důkladnou proměnou. Schodiště, lino, nové počítače. Všechny monitory nové. Renovace, topení v tělocvičně, oprava schodů na hlavní budově, potažení prostor novým linolem, čím jsme splnili i hygienické normy, které musíme plnit. Úspěch v soutěži jednoznačně prokázal, že i školy na vesnicích nebo malých městech mohou mít vysokou úroveň. Vesnické nebo respektive maloměstské školy mají určitě svůj význam ve vzdělávací soustavě, protože oproti velkým školám městským mají mnoha výhod, byť jen nízký počet dětí ve třídách, čímž dokážeme velice dobře odhalit například výskyt sociálně patologických jevů. Nabízíme klidnější prostředí pro naše žáky. Děvčata chystají logo na tiskovou konferenci, která bude probíhat v rámci českého jazyka. Ta konference bude o tom, že vlastně pozve na našeho pana ředitele a budeme s ním dělat rozhovor. Základní škola v Andělské hoře se stále rozvíjí. Od nového školního roku zde zahájí činnost Univerzita třetího věku. Ladislav Olejníček, televize Polar, Andělská hora.